Příběhy Sňatkového podvodníka To teda je pravda, pravil detektiv Holub a skromně odkašlal. My na policii nemáme rádi nějaké extra a nebývalé případy. My taky nemáme rádi nové lidi. Takový starý, osvědčený zločinec, to je docela jiná práce. Předně hnedle víme, že to udělal, protože to je jeho obor. Za druhé víme, kde ho najít. A za třetí nám nedělá žádné caviky a nezapírá, Protože už ví, že mu to není nic platno. Páni, s takovým zkušeným člověkem pracovat je jedna radost. A já vám řeknu, že i v kriminále se tihle řemeslní zločinci těší zvláštní oblibě a důvěře. Oni ti nováčkové a nahodili provinilci jsou největší kverulanti a renitenti a nic jim není recht. Ale takový starý kriminálník ví, že arest je riziko práce. A tak to zbytečně nezhoršuje sobě ani těm druhým. Ale to už sem vlastně nepatří. Jednou, tomu je pět let, jsme dostávali ze všech stran a koutů hlášení, že na Českém venkově řádí neznámý sňatkový podvodník. Podle popisu to byl letitý pán, takový tlustší, holohlavý, s pěti zlatými zuby tady v hubě, dával si jméno Miller, Procházka, Šimek, Šebek, Šinderka, Bílek. Hromádka, pivoda, burger, bejček, stočes a ještě všeli jak jinak. Krucinál, ten popis se nám na žádného našeho sňatkového podvodníka nepasoval, to musí být někdo nový. Tak si mě zavolal náš pan Rada a povídá. Holube, vy děláte tuhle vlakovou službu. Když už někam jedete, dávejte pozor, nepotkáte-li nějakého chlapíka s pěti zlatými zuby. No dobře, já jsem se začal dívat lidem ve vlaku na zuby a do 14 dnů jsem načapal tři pány s pěti zlatými zuby. Museli se mě legitimovat, ale Ježíš Maria, jeden z nich byl školní inspektor a jeden dokonce poslanec. A to se neptejte, páni, jak jsem za to dostal vynadáno od nich i u nás. Teda to mě dožralo. A teď teprve jsem si vzal do hlavy, že toho kujona musím dostat. On to sic nebyl můj případ, ale já jsem si umanul, že se mu pomstím. Tak jsem si zajel privátně ke všem těm oklamaným sirotkům a vdovám, ze kterých ten zlatozubý taškář vylákal peníze pod slibem manželství. To byste nevěřili, co řečí a breku mají takové ty utiskované siroty a vdovy. Všechny byly zajedno aspoň v tom, že to byl inteligentní a solidní pán, a že měl zlaté zuby a že tak pěkně a slušně horoval o rodinném životě. Ale žádná si od něho nevzala ani otisk palce. To je vám hrůza, jak jsou tyhle ženské lehkověrné. Jedenáctá oběť, to bylo v Kamenici, mě v slzách povídala, že ten pán byl u ní třikrát. Vždycky přijížděl vlakem o půl jedenácté ráno, a když posledně odcházel s jejimi penězi v kapse, Podíval se na popisné číslo jejího domečku a překvapeně řekl. Helejte, slečno Mařenko, není-li to boží vůle, abychom se vzali. Vy máte číslo domu 618 a já za vámi vždycky vyjíždím v 6 hodin 18 minut. Není to dobré znamení? Když jsem tohle slyšel, povídám. Slečno, to je na mou duši dobré znamení. A hned jsem vytáhl jízdní řád a hledám, ze kterých stanic výjíždí vlak v 6 hodin 18 minut a má spojení na vlak, který dojede do kamenice v 10 hodin 35 minut. Když jsem si to všechno srovnal a seštimoval, viděl jsem, že by to mohl být nejspíš vlak ze stanice Bystřice Novoves. To víte, vlakový detektiv se musí ve vlacích vyznat. To se rozumí, když jsem měl první den volno, jel jsem do stanice Bystřice Novoves a ptám se, nejezdíli odtamtud nápadně často nějaký tlustý pán se zlatou hubou. To jezdí, povídal mě přednosta stanice. A je to pan Lacina, obchodní cestující, co bydlí tamhle v dolní ulici. Zrovna včera večer od někud přijel. Tak já jdu za tím panem Lacinou, na chodbě natrefím takovou drobnou a čistou paní a povídám. Bydlí tu pan Lacina? To je můj muž, řekla, ale on teď po obědě spí. To nevadí, Povídám a jdu dovnitř. Na kanapě leží člověk bez kabátu a povídá. Jejej, to je pan Holub. Maminko, podej mu židli. V tu chvíli ze mne spadla všecka zlost. Vždyť on to byl starý losař Plichta. Víte, co dělají ty losové podvody? Ten Plichta už seděl aspoň desetkrát. Pozdrav Bůh, Vincku, povídám. Tak ty už neděláš losy? Bane, řekl Plichta a posadil se na kanapy. Pane Holub, ono to dá moc běhání, že jo? A já už nejsem mladík. Dva a padesát let, to už člověk rád někde posedí. Chodit od domu k domu, to už pro našince není. Proto se zdal na snědkové podvody, vyjď, ty partiko, povídám mu. Plichta jen tak vzdychl. Pane Holub, řekl, něco člověk musí dělat. Víte, když jsem posledně seděl, tak se mě skazily zuby. Já myslím, že to dělá ta čočka. Tak jsem si je musel dát spravit, že jo? A to byste nevěřil, pane Holub, jaký kredit člověk dostane na zlaté zuby. Ono to budí důvěru. A taky člověk začne líp trávit a tloustnout. Co platno? Našinec musí pracovat s tím, co má. A kde máš peníze? Povídám mu. Já mám tuhle v note se jedenáct tvých podvodů. To dělá neto 216 tisíc korun. Kde je máš? Ale, pane Holub, řekl Plichta, to víte, tady všechno patří mé ženě. Obchod je obchod. Já nemám nic, než co mám při sobě. To je 650 korun, zlaté hodinky a zlaté zuby. Maminko, já pojedu s panem Holubem do Prahy. Pane Holub, já ty zuby musím ještě splácet. To dělá 300 korun. Ty tu zrovna nechám. A 150 korun má dostat tvůj krejčí, připomněla maminka. Máš pravdu, pravil Plichta. Pane Holub, já si potrpím na správnost. Ono není nad to mít ve všem pořádek, že jo? On je pak ten pořádek vidět člověku na ksichtě. Když nemáš dluhy, můžeš se každému podívat do očí. To už patří ke kšeftu, pane Holub. Maminko, okartáčuj mě trochu ten zimník, abych ti nedělal v Praze ostudu. Tak, můžeme jet, pane Holub. Tehdy ten plichta dostal pět měsíců. Ty ženské vám většinou předporotou prohlásili, že mu ty peníze dali dobrovolně a že mu to odpouštějí. Jenom jedna bába mu nic neslevila. A to byla bohatá vdova, kterou pumpnul jenom o pět tisíc. Půl roku na to jsem slyšel, že zas jsou v tahu nějaké dva snědkové podvody. To bude plichta, řekl jsem si, ale dál jsem se o to nestaral. V tu dobu jsem měl co dělat v Pardubicích na nádraží, protože tam působil jeden kufrař. Víte, co kradou na peróně zavazadla. A protože jsem měl asi hodinku od Pardubic v jedné vesnici svou rodinu na letním bytě, vzal jsem pro ní do kufříku párky a takové ty uzeniny. To víte, na vesnici je to vzácnost. A jak tak jdu, prošel jsem ve zvyku celý vlak a v jednom kupé vám sedí plichta s takovou starší dámou, a něco vykládá, jak je ten svět skažený. Vinsku, povídám, už zase někomu slibuješ manželství? Plichta se začervenal a honem se té dámě omlouval, že má tady s tím pánem obchodní jednání. A když za mnou vyšel na chodbičku, povídá káravě, pane Halub, to jste mě nemusel dělat před cizími lidmi. Nám nestačí mrknout a jdu. Skrz co mě hledáte? Máme tu zas dva případy, Plichto, povídám mu. Ale já mám dnes jinou práci, já ti dám četníkům v Pardubicích. Ale pane Holub, to mě nedělejte. Já už jsem na vás zvyklý, vy mě taky znáte. Já půjdu raději s vámi. No tak, pane Holub, ze staré známosti. To nejde, povídám. Já nejdřív jdu za svou rodinou, to je hodinka cesty. Co bych s tebou zatím dělal? Já vás doprovodím, pane Holub, navrhoval Plichta. Aspoň vám ta cesta líp uteče. No dobrá, tak tedy šel ten Plichta se mnou. A když už jsme byli za městem, povídá. Ukažte, pane Holub, já vám ten kufřík ponesu. Koukněte se, pane Holub. Já jsem starší člověk a když vy mě před lidmi tykáte, tak to dělá takový divný dojem. Tak jsem ho pak představil své ženě a švagrové jako svého starého přítele pana Plichtu. Poslouchejte, má Fagrová je dost hezká holka a její 25 let, ale ten plichta tak pěkně a solidně mluvil a dal dětem bombóny. Zkrátka, když jsme vypili kafe, navrhl pan plichta, že by jako šel se slečnou a s dětičkami na procházku a jen tak na mne mrknul, jakože my chlapi si rozumíme a že si mám se svou starou co povídat. Takový to byl ušlechtilý člověk. A když se za hodinu vrátili, Děti si vedli pana Plichtu za ruce, švagrová byla jako růžička a přiloučení mu moc dlouho tiskla ruku. Poslouchej, Plichto, povídám mu potom, co tě to napadlo plést naší máničce hlavu. To už je takový zvyk, řekl Plichta skoro smutně. Pane holub, já už za to ani nemůžu, to dělají ty zuby. Já mám z toho jen nepříjemnosti, že jo. Já se ženskými nikdy nemluvím o lásce to se na můj věk nepasuje. A vidíte, právě na to berou nejvíc. Tak si někdy říkám, že mě ani nemilují kvůli mě, ale ze zjištnosti, protože vypadám na zajištěné postavení. Když jsme zas byli v Pardubicích na nádraží, povídám mu, Plichto, já tě přece musím dát četníkům, protože mám tady vyšetřit nějakou krádež. Pane Holub, prosil Plichta, tak mě zatím posaďte tuhle do restaurace, já si dám čaj a přečtu noviny. Tady máte mé peníze. Je to 14 tisíc a ještě něco. A bez peněz vám neuteču. Vždyť nemám ani čím zaplatit útratu. Tak jsem ho posadil do nádražní restaurace a šel jsem po svém. Za hodinku jsem nahlédl oknem. Seděl na svém místě, na nose zlatý skřipec a četl noviny. Asi za půl hodiny jsem byl hotov a jdu za ním. Teď už seděl u vedlejšího stolu s nějakou nápadně kyprou blond paní a důstojně káral sklepníka, že jí dal v kafiš Kraloup. Když mě viděl, poroučil se té paničce a šel ke mně. Pane Holub, povídá, nemohlo byste mě sebrat až za týden, já bych teď měl zrovna nějakou práci. Moc bohatá? Ptám se ho. Plichta jen mávl rukou. Pane Holub, šeptal, ona má továrnu a moc by potřebovala zkušeného člověka, aby ji sem tam poradil. Teď zrovna má platit nějaké nové stroje. Aha, Jářku, tak pojď, já ti představím. A jdu k té paničce. Tě bůh, povídám. Pořád ještě lovíš tyhle ty starší pány? Ta blondinka se začervenala až po lopatky a řekla. Žiž, Mária, pane holub, já nevěděla, že ten pán je váš přítel tak se hleď ztratit, povídám jí. Pan Rada Dunder by chtěl s tebou mluvit, to víš, on tomu říká pod vody. Plichta byl zdrcen. Pane Holoub, řekl, to bych jakživ nevěřil, že ta panička je taky podvodnice. Je, říkám mu, a k tomu lehká ženská. Představ si, že láká ze starších pánů peníze pod slibem manželství. Plichta přímo zbledl. Fuj, Tajxl, Odplivil si. Pak má člověk těm ženským věřit. Pane holub, tohle už přestává všecko. Tak počkej tady, já na to, a já ti koupím lístek do Prahy. Druhou nebo třetí? Pane holub, bránil se Plichta, to je škoda peněz. Jako zatčený mám právo na cestu zdarma, že jo? To už mě sveste za erární peníze. Našinec musí počítat s každým šestákem. Celou cestu až do Prahy nadával plichta na tu ženskou. To vám bylo nejhlubší mravní rozhorčení, které jsem kdy viděl. Když jsme vystupovali v Praze, povídá plichta. Pane holub, já vím, tentokrát to bude sedm měsíců a mě ta vězenská strava nesvědčí. Helejte, já bych se ještě jednou rád slušně najet. Těch čtrnáct tisíc, co jste mě vzal, to je všecko, co mě poslední případ vynes. Tak ať mám z toho aspoň jednu večeři a já bych se vám rád revanžoval za to kafe. Tak jsme šli spolu do jedné lepší hospody. Plichta si dal roštěnku a pět piv a já jsem to zaplatil z jeho tobolky, když on předtím třikrát přepočítal účet, aby nás sklepník neošidil. Tak a teď na direkci, povídám. Moment, pane holub, řekl Plichta. Já jsem měl s tím posledním případem velikou režii. To byly čtyři cesty tam a zpátky po 48 korunách, to dělá 384 koruny. Přitom si nasadil skřipec a počítal na kusu papíru. Potom diety, řekněme 30 korun za den. Já musím být slušně živ, pane holub, to patří ke kšeftu. Tak to dělá 120 korun. Potom jsem dal té sleční kytici za 35 korun, to víte, to je taková zdvořilost. Snubní prstínek stál 240, byl jen pozlacený, pane holub. Kdybych nebyl poctivý člověk, řekl bych, že je zlatý a počítal bych šest stovek, že jo. Potom jsem jí koupil dort za 30 korun, pak máme pět dopisů po koruně a inzerát, na který jsem se s ní seznámil, stál 18 korun. Tak to dělá 832 koruny, pane holub. Prosím vás, ty peníze mě musíte odpočítat a já si je zatím nechám u vás. Já mám rád pořádek, pane Holub. Aspoň tu režii musím mít krytou. Tak a teď můžeme jít. A když už jsme byli na chodbě policejního ředitelství, vzpomněl si ten plichta jednou. Pane Holub, vždyť já jsem té slečně daroval ještě lahvičku voňavky, tak to mám ještě 20 korun k dobru. Pak se pečlivě vysmrkal a nechal se s klidnou myslí odvést.